Takže dobrý večer, milí přátelé. Já vás vítám na dalším večeru měsíce autorského čtení. Jak už jsem říkal předevčírem, je to jeden z mála festivalů, který nepřerušil svoji tradici ani v covidových letech. Je fajn, že jste přišli i v dnešním horkém dni, v posledním dnu prodlouženém víkendu. Já vlastně se ani nedivíme, že jste přišli vzhledem k našemu hostu, spisovatelce, která vlastně zaujala značné množství čtenářů svými silnými příběhy o obyčejných lidech, dá se říct, příběhy, které dovedou vstoupit do velmi úzkého kontaktu se svými čtenáři, a tak se z ní v posledních letech stala jedna z nejvýraznějších a nejúspěšnějších spisovatelek současné české literární scény. Takže já jsem moc rád, že mezi námi mohu přivítat paní Alenu Monštajnovou. Dobrý večer. Tak jo, já paní Monštajnové hned dám slovo, aby nám přečetla kus ze své poslední knížky, románu Listopad, románu, který možná své čtenáře trošku překvapila, k tomu se ještě dostaneme, ale přece jenom na úvod bych si neodpustím jednu otázku. My své hosty moc netrápíme Ostravou. To Brňáci trápí své hosty Brnem a Moravou a takhle. Ale přece jenom mi to nedá. Vy jste, zeptám se, jestli máte nějaký vztah k Ostravě. Vy jste v Ostravě studovala na Ostravské univerzitě češtinu, angličtinu někdy od roku 90, tak nějak. Já jsem tam totiž studoval taky. 91 v té době. Mm-hmm. Já vlastně jsem od roku 89 taky studoval Ostravskou univerzitu, češtinu, dějepis, ale myslím, že jsme se nepotkávali. Ale vy jste asi studovala dálkově, takže k Ostravě jste asi nějak nepřilnula. Já jsem studovala dálkově, jezdívala jsem vždycky, učila jsem už v té době, učila jsem angličtinu a každý týden ve středu jsem měla zkrácené vyučování a jezdila jsem na přednášky. Ale k Ostravě mám i jiný než tento vztah, protože moje dcera, když dostudovala, tak začala v Ostravě pracovat a bydlela naproti Karolíně, tam blízko autobusového nádraží. A já jsem v té době začínala psát a začínala jsem jezdit po autorských čteních, takže Ostrava samozřejmě bývávala jedna z mých štací, takže vždycky jsme si spolu dělali takové ty holčičí víkendy. A mám Ostravu proto ráda, protože pro mě je Ostrava jedno takový z těch mých kulturních měst. A navíc do Ostravy často jezdívám do divadla, takže jo, Ostravu mám ráda. Jo, tak to je fajn, protože teď jsme vlastně také v divadle ostravském, takže věřím, že tady strávíte s náma příjemný večer. Tak jo, takže bychom si mohli něco přečíst? Já bych chtěla přečíst třetí kapitolu ze své nové knihy a já nevím, jestli možná, že někteří nevíte, o čem ta moje nová kniha je, tak abych vás nepřekvapila, abyste neřekli, že tato máte v té hlavě nějaké popletené, tak to je kniha o tom, co by se stalo, kdyby v listopadu 89 se události vyvinuly jinak. Kdyby se ta revoluce nepovedla, naopak, kdyby byla dost tvrdě potlačena a vývoj v naší zemi by nepokračoval demokratickým směrem. A já jsem si vybrala třetí kapitolu, která právě popisuje tu noc, kdy se to všechno zvrtlo špatným směrem. Protože já nevím, jestli si vzpomínáte, ale ono na 27. listopadu byla naplánována taková ta velká generální stávka. A já jsem v té knize si vymyslela, že právě tu noc z 26. na 27. zasáhla armáda. A tu kapitolu, jak to prožívali moji hrdinové, vám přečtu. Třetí kapitola. Noc z 26. na 27. listopadu 1989.
Když o týden později Maju a Josku zatkli, hromady strhaných tapet už skončily v popelnicích, ale stěny byly stále bez omítek, obnažené na šedý panel a nábytek překrytý prostěradly stál natahaný uprostřed místností. Později Maju občas napadlo, jestli nájemníci, kteří se do bytu nastěhovali po nich, stěny omítli a pak vymalovali na bílo, jak si přála ona, nebo dali přednost pastelovým tónům, které chtěl Joska. Přemýšlela, jestli nábytek vyhodili a přivezli si vlastní, nebo znovu natáhli srolované koberce a rozestavili stolky, křesla a skříně tak, jak se to líbilo Maje a Joskovi. Jen jedním si byla naprosto jistá. Obraz Panny Marie s dítětem si nad postel nepověsili. Nejenže pro cizí lidi neznamenal kus života a součást vzpomínek, ale byl i nebezpečný. Mít doma obraz světce se rovnalo zradě. Zradě všeho, co vedení státu ve jméno pokroku prosazovalo, zradě ideálu nového člověka, zradě systémů a principů, pošpinění toho, v co věřil náš velký bratr, zachránce a spasitel Sovětský svaz, a spolu s ním celá dříve tak otřesená, znejistělá a západními idejemi ohrožená východní Evropa. Byla noc, ale Maja s Joskou ještě nespali. Jen leželi v posteli obrácení čelem k sobě a zvažovali, co dál. Doufali, že uplynulé dny strávené na demonstracích přinesou výsledek, že listopadové vzedmutí lidového nesouhlasu je první vlnou, po které přijdou další, ještě mohutnější, a že zítřejší generální stávka bude tou pověstnou devátou, největší a nejsilnější vlnou, která vyvrhne chcípající oblodu komunismu na břeh, kde konečně vydechne naposledy. Netušili, že právě v těch chvílích se nestvůra skutečně vyvalila z hlubin, ale ne proto, aby vydechla naposledy, nýbrž aby se zhluboka nadechla, rozhlédla se a znově nabitou sílou zašlapala veškeré výhonky svobody, které se odvážily vykouknout na světlo. Nemohli vědět, že smířlivý soudruh Gorbačov právě míří do historie a kremelský trůn obsadili generálové s hrudí ověšenou řadami vyznamenání. Neměli ponětí, že z kasáren vyjíždějí do ulic obrněná vozidla. Televizní a rozhlasové stanice, telefonní ústředny a státní úřady ve všech zemích východní Evropy jsou obsazovány vojsky, jejichž lojalitu střeží rusky mluvící důstojníci v placatých čepicích, a v patách jim poslušně klušou příslušníci lidových milicí. Oni dobrovolní strážci socialistické víry se konečně dočkali své velké chvíle, v níž už ani nedoufali. Chopili se dobře udržovaných zbraní, doposud nečinně ležících ve skladech a jen se třásli na chvíli, kdy dostanou příležitost je použít. Vojenské jednotky na hranicích mezi východem a západem byly posíleny, v místech pobořené berlínské zdi znovu stáli vojáci a pod dohledem tanků natahovali ostnaté dráty a palbou ze samopalů zastavovali ty, kdo doufali, že na poslední chvíli uniknou na svobodu. Místo posledních osvobozených se z nich stali první mrtví v epoše, která měla nastat. První mrtví z mnoha dalších. Ozbrojenci stáli na křižovatkách a uzavírali silnice, a Maja s Joskou leželi ve tmě s hlavami položenými na jednom polštáři, drželi se za ruce a plánovali, že ráno vstanou brzy, dopoledne začnou s umítkami a před večerní demonstrací půjdou k Majiným rodičům a celé odpoledne stráví s dětmi. A vojáci právě rozráželi tisíce dveří a podle dlouhých seznamů, které drželi v rukou muži v civilních šatech, zatýkali vůdce rodící se revoluce a každého, kdo se do protestů proti režimu zapojil. Maja se pomalu propadala do spánku a před dům přijížděla auta, následovaná vojenskými nákladáky s korbami překrytými zelenými plachtami. Z aut vystoupili muži v civilu, z nákladáku se skákali ozbrojenci a za zvuku tlumených pokynů poklusem zamířili ke vchodům stemnělých domů. Maja už spala a nevěděla o světě, ale Joska v polospánku vnímal na tuto noční dobu nezvyklý ruch, který k němu doléhal zvenčí. Rachot motorů, bouchání dvířek aut, dusot noha nohou.
Pak klaply vchodové dveře, rozjel se výtah, ale zároveň se ozval dupot stáda těžkých bot běžících nahoru po schodech. Sídliště a celé město se probouzelo, okna se rozsvěcela a najednou se ozval první výkřik. Hluk na schodech, řev, bouchání. To už byl Joska vzhůru. Napadlo ho, že hoří, ale požární sirény neslyšel a tak rozsvítil lampičku, vyhrabal se z postele a zamířil k oknu. Dusud mezi tím dorazil až k jejich dveřím. Výkřiků a volání zvenku přibývalo a Joska k oknu nedošel, protože dřív, než stačil obejít postel, se rozezněl zvonek a v zápětí se rozlehlo i hlasité bušení. Otevřete, řvali hlasy, okamžitě otevřete. Ohlédl se na Maju a tak si ji zapamatoval. Probouzející se, zmatenou, s pootevřenými ústy, neschopnými promluvit s děšením. Zavřel s sebou ložnici, vyhnul se kyblíkům s materiálem nachystaným na omítky a odemkl dveře. Dovnitř se vhrnuli dva vojáci, přimáčkli ho ke stěně, z níž před pár dny s takovou námahou poctivě strhal tapetu a muž v civilu nahlédl do seznamu. Josef Hajný? Odškrkl si další jméno a otočil se k ozbrojencům. Ať si vezme něco na sebe a pak ho naložte. Maja si právě zavazovala pásek županu, když vojáci vtrhli do ložnice, popadli ji za paži a vytáhli do předsíně. Ani nestihla zasnout lampičku a obouci pantofle, takže bosými chodidly stála v jemném písku, který se rozsypal z převráceného kbelíku. Dveře do chodby byly otevřené. Z dolních pater se ozýval křik, mužské hlasy se dohadovaly a nějaká žena vykřikla: ne, to prosím ne. A pak se ozvalo tlumené bouchnutí a hlasitý vzlikot. Jdeme, jdeme, rychle, rychle, řval kdo si v mezi patře. A Maja zahlédla, jak Josku strkají ze schodů. Vlastně viděla jen jeho záda. A kdykoliv se v nadcházejících letech za dlouhých nocí snažila vybavit si podobu svého muže, před očima jí vytanula tahle scéna. Zapamatovala si rozcuchané hnědé vlasy, na temeni komicky přeležené, do sebe schoulenou středně vysokou štíhlou postavu, oblečenou do modré bundy s límcem schnutým dovnitř a do pruhovaných pyžamových kalhot a holé kostnaté kotníky trčící z nezašněrovaných polobotek. Věděla, že Joska měl vysoké čelo, hnědé oči, mírně orlý nos, tenké rty a hranatou bradu. Ale ať se snažila sebevíc, nedokázala ty střípky poskládat do celkového obrazu a bylo jí z toho smutno, jako kdyby Josku zradila. Muž v civilu si na papíru zaškatl její jméno a nohou od dveří přiskrčil černé kozačky. Podařilo se jí sehnat je teprve nedávno a byly o číslo větší, než potřebovala, což jí nějak zvlášť nevadilo. Byly zateplené jen vrstvou teplého, tenkého molitanu a nosila do nich tlusté ponožky. Teď si je ale musela nazout na bosé nohy. Chodidla jí v botách klouzala a do kůže se zadíral písek, protože ho ve spěchu nestačila očistit. Hodili na ní kabát, první, který nahmátli v šatní skříni, ani nebyl její, patřil Joskovi, ale v tu chvíli to bylo jedno. Navlékla si ho přes župan, nadechla si Joskovi vůně a rozbrečela se. Kde je Joska? Kam je vedou? Srkali ji ze schodů dolů, celých 7 pater vrávolala ve velkých, nedopnutých kozačkách. Nestačila rychlému tempu mladého, nakrátko ostříhaného muže, spíš chlapce, který si byl dobře vědom své moci. Řídil se sice rozkazy, ale dělalo mu podivnou radost, že se ocitl v situaci, kdy má navrch. Všichni ti lidé, které táhl dolů ze schodů a naháněl do nákladňáku, se ho báli. Mohl do nich strkat, křičet na ně, dotýkat se žen tak, jak by si za normální situace nikdy nedovolil. A to se mu zjevně líbilo. Dusot, bouchání, povely vojáků, křik, zoufalý jekot a vzliky. Cestou dolů po schodišti Maja letmo zaznamenala, že dveře do bytu ve 4. patře jsou otevřené. Koberec hnutý a posetý střepy z rozbitého zrcadla. Ale uvnitř nikdo není. Ve 3. patře klečela mezi dveřmi žena, dlaněmi se opírala o práh a vzlikala. Po linoleu před výtahem se vynula cestička z kapek krve, místy rozšlapaná,
ale zcela určitě čerstvá. Táhla se po schodech dolů, vyznačovala cestu až k řadě zaparkovaných V3-esek. Maju odvedli ke třetímu nákladňáku. Dva vojáci stojící na korbě ji chytili za ruce, škubnutím vytáhli nahoru a hodili na podlahu jako pytel cementu. Korba už byla skoro plná. Podél postranic seděly namačkané vyděšené stíny a když se Maja v přítmí trochu rozkoukala, zaznamenala, že někteří zadržení mají na rukou pouta. Asi ti, kdo se nejvíc spečovali. Tolik želízek, aby je nasadili všem, ozbrojenci zřejmě neměli. Nikoho nikdy nenapadlo, že by jich mohlo být zapotřebí takové množství. Dva vojáci stáli uprostřed vozu zády k sobě a zbraní mířili na zmatené postavy choulící se do kabátů, přehozených přes noční košile a pyžama. Další vojáci nakládali zadržené, tahali je za ruce nahoru a strkali dovnitř a křičeli: tak rychle, dělej, dělej, ke straně, posuň se dál, dozadu. Maja na kolenou popolezla a vmáčkla se mezi sedící stíny. Předklonila se a snažila se rozeznat alespoň podle oblečení, jestli je na korbě i Joska, ale vnitřek vozu osvětlovalo jediné slabé světlo zavěšené na kovové kostře nákladňáku a tak z ostatních viděla jen obrysy. Hubený voják, který se právě vyhoupl na korbu, Maju udeřil pažbou do hrudníku a srazil ji dozadu. Pod přílivem náhlé bolesti zalapala podechu a stáhla se co nejvíc do přítmí. I tak si ale stačila všimnout, že v nákladňáku jsou samé ženy. Tiskly se k sobě, některé vzlikaly a vůbec nechápaly, kde se ocitly a proč. Auto už bylo skoro plné, ale vojáci stále vytahovali nahoru další a další zatčené, vyděšené a některé plačící. Ne, prosím, ne. Mladá žena, kterou se vojáci snažili vtáhnout dovnitř, se zapřela nohama a pokoušela se jim vyškubnout. Mám doma děti, nemůžu je tam nechat samotné, prosím, ne. Dělej. Voják podkopl ženě nohy, muži nahoře ji nešetrně přitáhli přes okraj vozu a uštědřili jí kopanec do boku. Schoulila se do klubička a rozplakala se. Motor naskočil, auto sebou několikrát trhlo dopředu a dozadu a potom se drkotavě rozjelo. Postava sedící vedle Maji se ve tmě naklonila blíž a chytila ji za ruku. Maja ruku stiskla a najednou se cítila o něco lépe. Nebyla sama. Všichni v nákladňáku byli stejně vyděšení jako ona. A těch nákladňáků napočítala na sídlišti 6, možná 7. Docela určitě nezbírali lidi jen v jejich ulici, ale v celém městě, v celé zemi. Maja si vzpomněla, jí kdo si vykládal, že státní bezpečnost příliš spupné lidi občas naloží do aut a odveze je daleko za město, kde je vysadí a nechá je tam dezorientované a bez peněz, ať se dostanou domů, jak chtějí. Tak to teď jistě bude i s nimi. Chtějí jim dát za vyučenou, ukázat, že demonstrováním na náměstích ničeho nedosáhnou, až za protesty proti režimu přijde trest. Určitě to tak bude. Co jiného by jim mohli udělat? Přece je všechny nezavřou, utěšovala se v duchu. Tolik lidí by docela nenacpali. Ale pak jí v mysli vytanula vzpomínka na fotografie, které se po letech staly svědectvím pogromů, válek a převratů. V duchu viděla vykopané jámy a hromady mrtvých těl. Tohle nejsou tajní policisté, ale vojáci. Vojáci ozbrojení samopaly. Muži vycvičení k zabíjení. Sečí. Děkujeme moc. Tady tuto ukázku, vlastně dost typickou z toho románu, je to taková jako vypjatá scéna. Ono v tom románu pak jde i o jiné věci, nebudeme moc prozrazovat, ale vlastně jedna z těch závěrečných scén, kdy ta žena prosí toho vojáka, že nemůže odjet, protože má doma děti, tak to se stane vlastně důležitým tématem toho románu, že děti, které vyrůstají bez rodičů, opuštěné děti, opuštěné matky a
No a pak vlastně k sobě nemohou najít cestu, ale k tomu se třeba ještě dostaneme. Chtěl jsem se zeptat, asi už vám tu otázku v souvislosti s tím románem někdo pokládal, vzpomínáte si vy, jak jste prožívala tady tyto dny listopadu 89, jsme někdy k 27. listopadu. Já si to vzpomínám velmi dobře, protože jsem byl v prvním ročníku na univerzitě a opravdu velmi emotivně jsem ty dny prožíval. Jak jste je prožívala vy? Vzpomínáte si na ně? A samozřejmě, že vzpomínám. Já jsem tehdy byla maminka dvou malých dětí, byla jsem na mateřské dovolené a my jsme v těch dnech právě tapetovali byt, takže jsme strhávali tapety. To je scéna, kterou já jsem použila v té knize, protože jsme se s mým mužem právě dohadovali a vsázeli, kdo vydrží dále, jestli ty tapety, které nám neustále se z toho jádra odlepovaly, anebo vláda. Naštěstí dřív padla vláda a tapety vydržely potom ještě teda několik let. A pamatuju si, že jak jsme to sledovali nejdříve s velkým překvapením, potom s takovou jakoby nadějí, že snad opravdu se ta situace obrátí na tu stranu, jakou jsme si přáli. Že já si přiznám, že já jsem se do té doby, do toho listopadu 89 snad ani nedokázala představit, že ten režim skutečně padne. Já jsem viděla, pozorovala jsem to v těch okolních státech, ale ona média, dobře víte, že o tom příliš nereferovalo, že se samozřejmě mluvilo o tom, že se něco v těch vedlejších státech socialistických děje, ale my jsme vlastně nevěděli úplně přesně co. Nevěděli jsme, že to v těch státech vedlejších už je to tak nahnuté, že už zřejmě ten socialismus se tam zhroutí a že zřejmě k něčemu takovému dospěje i u nás. My jsme vůbec nevěděli, že v lednu 89 byly v Praze nějaké demonstrace, to jsme se dozvídali tak nějak úplně pokoutně, takže i když jsme si samozřejmě všichni přáli, aby se ta situace u nás změnila, tak já opravdu do poslední chvíle jsem tak nějak jako netušila, že by se to, nebo nevěděla jsem, že by se to skutečně mohlo stát. Já jsem v určité fázi svého života byla smířená s tím, že celý svůj život prožiju v socialismu. Jasně. Ono, když člověk čte váš román a něco třeba někdy i četl o listopadové revoluci, tak si může říkat, že je to asi nepravděpodobné, co tam popisujete, ten scénář, že to takhle už se nemohlo vyvinout, že už to tak bylo i trochu naplánované, co se bude dít. Ale co si pamatuju já, protože jsem se jako student tehdy v prvním ročníku na tehdejší ještě pedagogické fakultě v Ostravě vlastně aktivně zúčastnil studentské revoluce, nebyl jsem žádný lídr, ale jako chodil jsem na všechny demonstrace od začátku, tak musím říct, že třeba v Ostravě tento scénář, který popisujete, jako se podle mě stát mohl, nebo ne, že bychom se ho báli, ale lidi o tom mluvili, že prostě zrovna nějak kolem toho 20., no, kolem té generální stávky 26., 7., 8. listopadu se říkalo, že v Ostravě, že Ostrava bude takový jako experiment, co by bašta komunismu, že to bude takový experiment, jestli se ještě z hlediska jako komunistů s tím nedá něco udělat. A dokonce jako před tou jednou z těch demonstrací, už to úplně nedovedu takhle zrekonstruovat, se opravdu říkalo, že proti té demonstraci zasáhnou lidové milice s armádou, nebo že prostě tam bude armáda nějak asistovat, ale že prostě budou dělníci proti studentům a za asistence STB a armády. A dokonce vlastně nám i naši někteří profesoři říkali, že
to nedopadne dobře, že prostě, jasně, oni měli za sebou zkušenost 68. roku a tak, jakože určitě zakročí prostě milice, armáda. Takže já, když jsem tu knihu četl, tak místy opravdu mi chodil mráz po zádech a ne, dovedu. Tak jsem jako vzpomínal na ty dny a nebylo to pro mě úplně až tak jako dystopický nebo neuvěřitelný scénář. Ale chci se zeptat, tak vy jste asi něco si studovala, možná bádala trochu o tehdejších událostech, možná jste se i setkala s nějakými historickými názory o tom, jak se chovala armáda v té době, že se třeba někde i jako mobilizovaly nějaké jednotky, anebo jste to nestudovala, protože takhle ještě bych se zeptal, ono, to, co tam vlastně popisujete, to, že dojde k nějakému víceméně vojenskému převratu, že jo? Protože ten režim, který Alena Monštajnová popisuje v tom románu, je vlastně režim vojenský. Že jo? Na ulicích jsou vojáci a pořád vojenské kontroly a zákaz vycházení a tak. Tak to jsou spíš scénáře, které my tak známe jenom jako z doslechu, že jo, někde tam z Jižní Ameriky, z Chile nebo z Argentíny. Tak abych moc nekomplikoval tu otázku. Takže inspirace byla nějaká třeba v nějakých historických zdrojích a spíš teda to byla inspirace zeměmi, kde se vyvinuly nějaké vojenské režimy, anebo to byla inspirace v nějakých názorech třeba českých historiků, jak mohl ten listopad 89 dopadnout? Ten puč tam pro mě bylo právě velkou inspirací a to přiznávám otevřeně, právě ten vojenský puč v Chile. Aha. Kdy si to totiž, on se mi hodně bril do paměti, protože si pamatuju, že se to odehrálo 11. září, to bylo v 70. letech, myslím, že to 73, děkuji. Já si to pamatuju, že to byla věc, která se mě jakoby dítěti zaryla do paměti. A potom, když jsem tady tu knížku, dost jsem si o tom i potom jako budu v následujících letech četla. A když jsem potom tady tu knížku psala, tak to byla právě ta věc, kterou jsem se opravdu hodně inspirovala. Ale když to bylo skutečně vojenský puč. A já, když jsem tady tuhle tu knížku psala, tak já jsem spíš stála před tou otázkou, jak by se zachovala naše armáda, protože vlastně si myslím, že ani ti vojáci taky byli to vlastně obyčejní kluci z lidu, kteří možná taky si příliš nepřáli, aby ten socialismus dále pokračoval. Ale pořád to byli vojáci a vojáci, existuje nějaká vojenská disciplína a oni by měli a musí poslouchat rozkazy. Takže já si myslím, že otázka spíš tady v tomto případě zněla, jestli by skutečně poslechli rozkazy, anebo by šli jako proti těm rozkazům. A já jsem se ptala, musím říct teda, že až když knížka vyšla, tak jsem se bavila s několika mladými muži, kteří v té době byli mladí muži na vojně. A bylo zvláštní, že ani oni mi nedokázali odpovědět úplně jednoznačně. Protože mě třeba jeden říkal, jako my bychom proti rostlinům, jako že měli nějakou pohotovost tedy vyhlášenou v těch kasárnách, že teda tam jako, ale že se dohodli, že by jako prostě proti lidem nešli. Jo, to jako to, že by nešli. Ale potom jsem mluvila třeba, to mohl říkat, teď to mohl říkat, ale jak by to bylo ve skutečnosti, to nikdo neví, že? A potom jsem mluvila jako s jinými, asi další dva, ty mi prostě řekli, no ale tak jako kdyby jsme dostali ten rozkaz, tak asi bychom teda jako ten rozkaz poslechli, protože neuposlechnout vojenský rozkaz, to je prostě vojenský soud, že a co to jako není jen tak. Takže to je taky otázka, ale já jsem hlavně vycházela z toho,
že ta situace by se nezměnila jenom u nás, v Československu. Že já jsem vycházela z toho, že by se ta situace skutečně musela změnit někde tam v Moskvě a museli by ty impulzy přijít jako odtamtud a zasáhnout celou, zvrátit se to dění v celé té východní Evropě. Myslím si, že by to nešlo, aby natrvalo se zvrátilo to dění jenom u nás. Jasně. To tam v náznacích v té knize je, samozřejmě. Pak ta kniha má ještě jednu vlastně druhou rovinu a to jsou osudy těch dětí, že jo, odtržených od svých rodičů, kteří byli zatčeni při tom vojenském puči a jsou vlastně převychováváni v takové ozdravovně, což není ozdravovna, ale prostě převýchovné zařízení, že jo, nějaké, snaží se z nich v takové jako izolaci jejich fanatičtí vychovatelé nebo vychovatelky vytvořit vzorné socialistické lidi. Zase to by se mohlo zdát už někomu nepravděpodobné po roce 1989, když se tak jako říkalo, tomu už nikdo nevěřil pořádně, tomu režimu a ani ti učitelé a tak, ale jako jsme vzpomínky, možná to byla extrémní záležitost, ale já jsem asi chodil na nejkomunističtější gympl v Ostravě a jako dva kantory si dovedu úplně představit jako hrdiny tady této knihy. Opravdu, to prostě byli přesvědčení stalinisté, kteří by přesně jako plnili tady toto zadání, kteří tam plní ti vychovatele nebo vychovatelky. Jo, jako to opravdu byla jejich idea, že by se mládež měla vychovávat tady tímto způsobem, v podstatě jako vojensky, s takovým jako vymýváním, socialistickým vymýváním nebo prostě totalitním vymýváním mozku. Takže já v Ostravě si listopad dovedu velmi dobře představit. Já tam mám, jestli můžu, právě postavu ředitelky toho ústavu, kterou jsem vytvořila přesně podle ředitelky naší základní školy. A to byla přesně paní nebo soudružka ředitelka, která byla ale opravdu naprosto upřímně přesvědčená, že prostě jediná správná cesta je ta cesta socialistická. A to byla taková opravdu z její strany nalívárna, že si myslím, že byla spousta lidí, kteří jako v té myšlence upřímně věřili. Jo, a to ještě v roce 88-89, protože já jsem maturoval v roce 89, takže jako moje zkušenosti jsou opravdu i z toho pozdního komunismu jako šokující. Takže proč ne? Měla jste problém s nějakým motivem nebo aspektem toho příběhu? Já třeba jsem si říkal, jak vyřešíte, jo, protože ten režim pokračuje dál v této knize, že jo? Na začátku 21. století a dále a dále. Pak jsem si říkal, no krucinál, tak už jako funguje internet, že jo, mobily, už to jako není takhle jednoduché, že jo, udržovat lidi prostě v izolaci a v nevědomosti a takhle. Jako i to vy tam nějak řešíte, že ti lidi nemají přístup k internetu, Ano, protože já si myslím, že právě znalost anebo prostě povědomí o tom, jak je to jinde, by byly asi největším nebezpečím pro ten stát, takže samozřejmě každý ten totalitní stát se snaží ty své lidi udržet co největší izolaci. Tam jsem zase vycházela z dění v Severní Koreji, kde právě skutečně ti lidé jsou od těchto těch zdrojů co nejvíce izolováni a je jim prostě vnucována nebo do hlavy vtlačena ta myšlenka, že ten jejich režim je ten šťastný, správný a že nikde se lidem nežije lépe než právě jim, přestože tam mají hladomory a mají tam třeba někdy bídu a nouzi. Tak co jsem takhle četla, tak jsou skutečně ti lidé někteří na to i hrdí, že žijí v té Severní Koreji, že mají pocit, že to je to správné. Ale já jsem v té své knize, protože si uvědomuju, že by nějaké to povědomí o
tom, jak se žije jinde a že se jinde žije líp, tady muselo být, tak jsem vlastně to udělala tak, že ti lidé skutečně tady žijí ve strachu spíš, než že nemilují ten režim, ale prostě se bojí. A což si myslím, že tak by to asi bylo. Takže vlastně v té mé knize vládne strach na obou stranách. V té ti vládnoucí se bojí, aby nebyli svrženi, protože ví, že by to s nima nedopadlo dobře, tak tím pádem ten strach je nutí tlačit na ty dole k té poslušnosti a ti dole zase se bojí samozřejmě o své děti, bojí se, nebo chtějí žít alespoň trochu v těch limitech slušně, takže taky proto drží se nějak, ten strach je drží v té poslušnosti. Jasně. Moje poslední otázka k tomuto románu, pak rád dám slovo vám, publiku. Asi se nemůžu nezeptat na motivaci vlastně k napsání toho románu, protože jak už jsem naznačil, asi jste některé čtenáře svých knih překvapila tady tímto, řekněme, dystopickým románem nebo nějakým románem alternativních dějin, co by mohlo se stát. Jasně, takové romány se píšou, u nás moc ne, ale jako třeba trošku jo. Nevím, já když byla první vlna covidu, tak jsem četl román, který napsal Michal Žantovský, tehdy ještě pod jiným jménem, ten román se jmenuje Ochlazení. A bylo to o tom, že se v Česku vyhlásí nouzový stav, že lidi nebudou vycházet. No ono, jako lidi nevycházejí moc i ve vašem románu, že jo? To jako se, když to člověk čte v těchto dnech, tak jako... S tím máme teď všichni zkušenost s nevycházením. No, najednou s tím máme zkušenost, ano. A ten Žantovský román je samozřejmě jako o Rusku taky a jak prostě Rusové utáhnout kohoutek ropovodu. A je to, jsou to jako alternativní dějiny. Občas to v Česku vzniká, moc ne, ale vrátím se k té otázce. Vaši čtenáři asi tohle z toho úplně nečekají od vašich knih a vaše knížky zatím byly, jako byla tam samozřejmě to dějné pozadí, ale byly hodně o, řekněme, nějakých životních osudech rodin a generací a mezilidských vztazích a o nedorozumění mezi členy rodiny nebo neschopnosti si něco povědět. A to v té knize je taky. Jasně, ale ta hlavní motivace bylo, když to řeknu jednoduše, jako snažit se říct lidem, že si mají vážit svobody a naznačit jim, že opravdu dřív to nebylo lepší, jak to někdo dneska tvrdí, anebo stejně to hlavní v té knize jsou zase vztahy mezi rodiči a dětmi, nedorozumění, takové jako výzva, abychom si spolu povídali a vysvětlovali si nějakou minulost. Co bylo to hlavní? No, já jsem si tak nějak jako všimla, že my si, možná, že to je česká vlastnost, já nevím, ale že si pořád na něco stěžujeme. A když jsem tak poslouchala ty stížnosti, tak jsem si říkala, jak by si asi ti lidé stěžovali, na co by si stěžovali, kdyby ten socialismus dál pokračoval. Což si myslím, že je myšlenka, která napadne občas každého. Jak bych asi žila, byla bych šťastnější, kdyby teď pokračoval socialismus. Já o tom opravdu pochybuju, že bychom byli šťastnější. Tak jsem si říkala, že by nebylo špatné knížku na toto téma napsat. Ale pořád jsem si říkala, že to není až tak úplně téma pro mě, že já přece takové knížky nepíšu. A tak jsem čekala, že se toho někdo chopí. A když se toho nikdo nechopil a já jsem nad tím tématem, tak prostě měla jsem pocit, že bych to už zvládla napsat, když už jsem napsala
předtím 4 knihy, tak jsem si říkala, že to prostě zkusím. Ale že to nebude dystopie. Já jako nemám to slovo, nebo pro mě tahle kniha není dystopie. Skutečně je to ta alternativní minulost. Aby to byla dystopie, tak pro mě by to muselo být takové víc fantazijní. Myslím si, že by... Já jsem se snažila co nejvíc opravdu držet své představy o tom, jak by to skutečně asi bylo. A někdy bylo dost těžké to ukočírovat, protože to úplně přímo vybízelo k takovým jakoby úletům té fantazie. Já jsem měla nápady, co by se do toho dalo všechno zamontovat. Ale to jsem prostě nechtěla. Chtěla jsem se co nejvíc držet té skutečnosti. A bylo mi jasné, že své čtenáře nebo očekávání čtenářů, kteří čtou mé knihy, nemusím naplnit. Že naopak některé zklamu, protože právě někteří mají tam rádi tu historii, kterou já jsem tam měla, tu provázanost lidských osudů s historií, což je sice taky, ale je to něco, co je prostě vymyšlené, co je neskutečné. Takže jsem tušila, že některé čtenáře tím můžu zklamat. A na druhou stranu jsem věděla, že když se o té knižce bude mluvit jako o dystopii a přečtou si to lidé, kteří mají rádi dystopii, tak prostě zjistí, že to zase ty jejich představy nenaplňuje. Ale já prostě ráda zkouším nové věci, nebo chci, aby každá ta moje kniha byla trošičku jiná. Nebavilo by mě psát pořád jenom hanu, anebo pořád všechno na jedno téma. Takže jsem zase zkusila trošku něco jiného a vůbec toho nelituju. A konec konců i ty ohlasy, které na to mám, tak myslím si, že jsem čekala, že ztratím víc čtenářů. Tak vaši čtenáři jsou určitě v tomto sále, tak máte slovo, přátelé. Tak nejprve byl kolega Marek. Dobře, takže kolegyně. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, jak dlouho vám trvá zhruba napsat jedna takováhle kniha? A ještě jeden takový dotaz, když píšete jednu knihu, tak jestli vás napadá už hnedka třeba nějaká další, jestli ty témata se nějak propojují, nebo jestli přijdete na něco, co vás inspiruje k další knize. Děkuji moc. Já každou knihu jsem psala, nebo jsem psala různě dlouhou dobu. Většinou se to odvíjelo od toho, jako kolik jsem měla času a kolik jsem tomu mohla času věnovat. Takže listopad bych řekla, že čistého psaní to byly tak ty 2 roky, ale vlastně jsem ten příběh, když jsem začínala psát, tak jsem ten příběh, tu atmosféru, to všechno už jsem měla promyšlené, takže jsem skutečně psala. Ale nedá se říct, že bych psala každý den a psala v kuse. A je takové zajímavé, jak jste se ptala, jestli už mám, přemýšlím nad dalšíma knihama, tak ono v průběhu toho psaní člověka napadají věci, které se mu do té knížky buď nehodí, anebo třeba nevejdou. A z těch myšlenek většinou bývají zárodky některých třeba povídek anebo dalších knížek. Takže většinou to tak mívám, že už během toho psaní mě napadají další věci. A já si pak vyberu ten námět, který mě zajímá nejvíc a napíšu další knihu. Fajn. Prosím. Dobrý večer. Já to vnímám tak, že to vaše psaní v té poslední knížce se do velké míry dotýká toho tématu svobody nebo nesvobody, což je vlastně že taková binární opozice. A pak, když jste před chvilkou mluvila o tom, že už jste to psala dřív, jako pár let, nebo měla v hlavě pár let, pak do toho zasáhla pravděpodobně, možná ne ani tak jako spisovatelsky, ale osobně nebo lidsky, ta koronavirová pandemie. Jestli nějak v sobě tuhle situaci máte a jestli vás to nějakým způsobem může ovlivnit nebo ovlivňuje v tom jako dalším nápadu nebo tématu na to další psaní, protože ono se to nabízí přirozeně. A teď, jak jste říkala, že se může stát, že napíšete tu knížku a vlastně neřešíte to očekávání těch čtenářů, těch předchozích knih, že to bude jiné najednou. Jestli to není vždycky takové jako riziko, jo? Že ten autor je nějak zavedený v něčem, v nějakých tématech nebo minimálně ve stylu toho psaní. A teď přijde prostě ten problém, který se dotýká, a to já nevím, jak se vás osobně dotýká ten problém svobody a nesvobody v době koronavirové pandemie, jestli se to pak nějak jako pro vás
může projevit v tom stylu nebo v tom způsobu psaní? No konkrétně u téhle knihy já jsem ji původně chtěla dovést do roku 2020. A potom přišla korona, která... A já jsem si uvědomila, že já už ji v té knižce tady v téhle nepotřebuju a nechci. Takže jsem ji skončila, tu knihu, v roce 2019, jakoby 30 let od revoluce. Ale zároveň jsem si říkala, že to je vlastně strašně zajímavé, jak by to asi bylo dál v té mojí knize, jak by se to dál odehrávaly ty události v tom totalitním státu za dob pandemie. A já normálně nepíšu dvojky. Normálně nemám ráda, když ta kniha, jako říkala jsem, že nikdy nenapíšu žádnou dvojku, žádné pokračování. Ale tady u listopadu jsem si říkala, že za takových možná 10-15 let, jestli budu ještě při smyslech, tak vím úplně přesně, jak bych asi to pokračovala, že možná někdy napíšu, až budu mít takový i odstup. Já pro své psaní potřebuju k těm událostem odstup, takže možná napíšu pokračování těch osudů těch svých hrdinů a vlastně toho totalitního státu v době pandemie a dovedu tu diktaturu k pádu. Takže to jste mi teď trošku to pomohla v té další otázce, protože to je ta spisovatelská strategie, takže když se dějou nějaké věci, vy teď říkáte, že s tím odstupem několika let, deseti, což si myslím, že možná nevydržíte a ta knížka vyjde dřív, nebo možná si to my čtenáři budeme přát, ale když se děje nějaká situace, protože každého z nás to nějakým způsobem ovlivňuje a dotýká se nás to, tak jak to probíhá? Děláte si nějaké jako poznámky nebo výpisky nebo jako v rámci té reflexe, řekněme, té pandemické situace, které byste mohla pak použít? A nemusí to být pokračování, může to být úplně jiný román nebo jiný text? Samozřejmě, že pandemie byla, myslím, pro každého spisovatele, ale nejenom pro spisovatele, každého, kdo ji zažil, velice zajímavá zkušenost, protože si myslím, že hodně lidí se takzvaně odkopalo, že jsme se vlastně dozvěděli o lidech okolo nás jako věci, které by se možná normálně za normálních okolností neprojevily, ať už to bylo v přístupu k těm opatřením nebo k pandemii, v mezilidských vztazích. Ale já opravdu pro svoje psaní potřebuju takový nějaký odstup, takže momentálně já nemám v plánu toto nějak zpracovávat. Ale nikdy neříkej nikdy. Je to takové zvláštní. Já si nikdy nedělám poznámky, já si nepíšu nějaké náměty, nebo já to všechno nosím tak nějak v hlavě a vlastně při tom psaní se mi to nějak jako vyplouvá tak, jak to potřebuju a najednou zjišťuju, že vlastně v té hlavě nosím věci, o kterých jsem si ani nemyslela, že tam mám, nebo vzpomenu si na věci, které jsem si myslela, že jsem dávno zapomněla. Takže a při tom psaní se v tu správnou chvíli nějakým způsobem vynoří. Prosím, další dotaz. To vlastně čtení evokovalo jinou knihu Stanislava Běňáše, Pásmo temnoty. Ale ten popisuje ne nějakou fikci, ale ten popisuje skutečný prostě jeho zatčení a zážitky jeho kolegu při během vojenského stavu nebo válečného stavu v Polsku. No. A na druhé straně zase ta změna nebyla tak velká. Kdo tam vládne? Na čele státu premiérem je Stebácký udavač, a prezidenta vytvořil rezident STB s armádou spolupracovníků. Tak taková velká změna nenastala. Já si myslím, že ono vlastně všechno, co se děje, tak že existují takové nějaké vzorce, že všechny ty totalitní systémy existují podle nějakých vzorců, že ty převraty existují podle nějakých vzorců, že když jdeme jako, že takové to zatýkání a takové ty, takže že
vlastně ty principy musí být stejné, takže když na tohle téma kdokoliv chce cokoliv napsat, tak musí tohle prostě nějakým způsobem vlastně použít stejně, že se tam nedá jako nic moc nového jako, a nemá ani cenu cokoliv vymýšlet, protože když chcete psát pravdivě, tak prostě píšete o věcech, které se někdy staly nebo které se dějí. Tak jste to myslel, tu podobnost? Stejné jako prostě zážitky, stejné prostě násilí. Ale takhle, že u nás ten zlom byl už asi toho 23. a pak už ta generální stávka, tak to už, to už bylo jasný, že ne, že sice byly strany nějak, ministr národní obrany chtěl ještě zlikvidovat manifestace s stíhačkami, no, ale tomu jako už jeho rozumnější kolegové zabránili. No. Jo, jasně. Ono taky asi jde o to, že člověk ten román pak může číst i v kontextu událostí, které se dějí, když ho zrovna čte, že jo? Tak já jsem ho četl krátce po tom, co vypukla aféra Vrbětice, že jo? A to člověka taky najednou napadají nějaké, že jo, úplně jiné věci, které jste vůbec nemohla zamýšlet, že jo, tehdy, když jste to psala, to jako s literaturou tohoto typu, tak jako bývá a funguje. Já si ještě můžu právě k těm událostem ve Vrběticím, tak ta jsem si tak nějak jako uvědomila, že my vlastně jsme pořád v té ruské sféře vlivu. Že já jsem to tady v té knižce i napsala, že tak jako se na nás vlastně ten Západ svým způsobem vybodl v 38. roce, jako se na nás vykašlali v tom 60, nebo vykašlali, co oni mohli, jo, v 68. roce podá se pár protestních not a tím to prostě skončí, jo, to, co jako nebude se kvůli nějakému malému Československu vyvolávat světový konflikt, že? Takže prostě myslím si, že i kdyby v tom 89. se cokoliv zvrtlo, zase bychom se té pomoci nějak nedočkali. Když tak vezmete, jak dopadly Vrbětice, kdyby se takovýhle výbuch stal někde ve Francii, nebo kdyby si tohle dovolili ve Velké Británii, to by bylo pozdvižení. Ale takhle v nějakých Čechách zase nějak odvolalo se pár vyslanců a tím to skončilo. Jo, protože my do toho Ruska v podstatě pořád patříme. Oni nás pořád jako považují za... Vždyť oni vlastně to bylo kdysi pro ně Rusko. Jo, o tom taky ten román skrytě je, že vlastně pro ten západní svět se jako vlastně nic nestalo. Že jo? Přesto tam jsou postavy, které touží uniknout na západ, prostě žít ve svobodném světě. A je to ještě těžší, než to bylo. Zatím nevidím další otázku, vidím. Tak já na to jenom navážu, protože se to tak jako rozehrálo hezky. Slavoj Žižek, slovinský filozof, má dokonce v názvu jedné ze svých knížek takovou tu citaci toho Marxe, který říkal, že ty dramata těch dějin se poprvé odehrají jako ta tragédie a podruhé jako fraška. Ale tady v tom našem jako geopolitickém jako prostoru to vypadá, že my ty frašky zažíváme už opakovaně strašně dlouho a jde to po sobě. A teď je otázka, jako, jak to může ta literatura reflektovat, protože možná, já nevím, jestli to je nějaké čtenářské očekávání, nebo jestli to tak jako ti spisovatelé, nebo vy, jestli to tak vnímáte, protože mně přijde, že ty vaše texty jsou vlastně vždycky na pozadí nějakého dramatu, ať už dějného, nebo nějakého vnitřního vztahového. Přemýšlela jste někdy nad tím, že byste napsala nějak jako, a teď nechci říct jako tematicky prvoplánově, ale nějak jako humorný nebo ironický text? Vy jste mě úplně odhalil, protože mě teď moji čtenáři, kteří mi píší, tak mi píšou, jako, že v noci nespali a že je to jako hrozné a že
u Hany nespali, u Tichých roku nespali, listopad, že je rozhodil. Já jsem si říkala, proč já vlastně píšu, já nepíšu proto, abych ty lidi nějak trápila, abych jim působila bezesné noci. A tak jsem se rozhodla, že moji další knihu, kterou napíšu, že napíšu optimistickou, že chci lidem udělat radost. Já jsem říkala, že jsme přece na světě proto, abychom si dělali radost. A tak jsem začala přemýšlet nad tím samozřejmě. Já mám několik nápadů, které jsem si říkala, že zpracuju. A teď jsem se na ty nápady dívala. To jsou zase všechno strašně tragické věci. Tak jsem si říkala, ne, já teď chci napsat knížku, která bude ne sice možná humorná, ale která bude optimistická. Já chci teď prostě lidem udělat radost. A to byste nevěřili, já nemůžu přijít na to, jak. Takže neslibuju to, ale hrozně bych chtěla napsat opravdu optimistickou knihu. Jo, jasně. Ona, jako ten román zas není úplně tak svým závěrem pesimistický, tam nějaká naděje je, že jo, nebudeme prozrazovat, ale jako to myslím, že kolega jako kápnul jednu takovou věc. Já si dovedu představit takový to, když já si vzpomenu některé svoje prožitky i třeba z toho gymnázia a podobně, tak si dovedu představit takovýto dystopický román, který by byl trošku jako fraška nebo groteska. Jo? Protože ten režim opravdu, co já si vzpomínám, tak jako měl v sobě jako bytostně takové jako groteskní kašpárkovské rysy. Opravdu ti představitelé se mění už v takové jako komedianty, skutečné komedie. A to v tom ale románu není vůbec. Ne, tam ne, jako... ne, není. Ale máte pravdu, že i když já na tu dobu vlastně vzpomínám zpětně, tak se najednou uvědomuju, že my jsme vlastně všichni hráli divadlo. Jo, to bylo vlastně... Málo kdo té myšlence věřil, ale všichni jsme se jako... tvářili, že to byla tak jako nenormální situace, ale mně už připadá, že tohle už je milionkrát zpracované a že už vlastně se k té době už nechci vracet. Jo? Takže jestli tohle asi psát nebudu, ale máte pravdu, že vlastně všichni jsme věděli, že něco jiného se říká, něco jiného je pravda, že to v sobě tady tenhle ten potenciál má, ale to přece už zpracoval dávno Havel. Jasně. Ano, slečna? Já bych se chtěla ještě zeptat, co říkáte na to, že vaše kniha Hana byla už dvakrát inscenovaná, nebo v dvou divadlech, co vím, a jestli vás autoři třeba přizvali k tomu, abyste řekla, co si o tom myslíte. Děkuju. Tak v Národním divadle Brno se hraje Hana už vlastně, no teď se nehrála, ale už je to 2 roky připravené. A to se panu režiséru Martinu Glázrovi moc povedlo, opravdu. Já jsem na tom nespolupracovala vůbec, já jsem to viděla až na premiéře. Jednak tedy on sám si to zpracoval a přepsal to pro divadlo. A když se mě potom po té premiéře jakoby omlouval, říkal, mně se tam nevešly všechny ty motivy, jako to prostě na divadlo nejde, tak já jsem byla velice překvapená, protože já jsem říkala, mě tam nic nechybělo. Já jako autorka jsem si vůbec nevšimla, že některé ty motivy tam vlastně nejsou. Takže to udělal dobře. A to druhé zpracování v Hradci Králové je čerstvé. Tam jsem teda četla scénář. Tam mi paní režisérka posílala, jako ať se k tomu vyjádřím, ale já jsem si to sice přečetla, neměla jsem k tomu jednu jedinou připomínku. To zpracování je pro menší scénu, je to takové alternativní, hrají tam samé ženy a já jsem to ještě neviděla, protože zase korona a potom jsem měla zrovna, když byla premiéra, jiné povinnosti, takže jsem to neviděla. Ale četla jsem na to recenze a myslím si, že to je opět povedené představení, které se jako lidem a dokonce i recenzentům líbí. I když jsou tam třeba scény, které si nedovedu představit, protože jsou tam třeba takové snové momenty, které když jsem četla ten scénář, tak jsem si říkala, to bude oříšek, ve kterých se třeba ta Hana vznáší ve snu nad pódiem, tak se těším na to, no až to uvidím. Já ještě bych chvilku u té Hany zůstal, ono jako z toho románu opravdu se stal fenomén, vlastně stál na začátku
toho vašeho velkého úspěchu. A pro mě je to trošku taková zvláštní věc. Já to vysvětlím. K nám chodí studenti na přijímací pohovor, jsou to maturanti a donesou seznam četby a kromě té jako maturitní četby tam mají nějaké knížky, co tak jako vytváří nějaký jejich profil. Jsou tam různé knihy, ale hodně často jsou to vlastně jenom dívky, o kterých teďka mluvím, hodně často jsou tam knihy jako Sofína volba, Tater s Osvětimi, Modlitba pro Kateřinu Horovicovou a Hana. A teď je, a jsou to takové jako křehké dívenky, které tak já si naivně myslím, že asi by měly číst něco jiného, nebo já nevím. A tak já se snažím zjistit, jako, co je vlastně tak strašně fascinuje na této literatuře. A ještě jsem na to úplně nepřišel. Oni mi něco řeknou vždycky a třeba, no, že to je tak něco strašně, tak něco hrozného a dramatického a vlastně i vzdáleného, že oni si o tom chtějí přečíst příběh, ale nikdy mě nějak ta jejich odpověď ne, úplně neuspokojila. Máte vy na to nějaké vysvětlení, proč třeba jako opravdu u mladých lidí Hana nebo podobné příběhy takhle jako zafungovaly nebo fungují dodnes? Tak já hlavně musím říct to, co říkám vždycky na úvod, že Hana není kniha o holokaustu. Já když jsem tu knihu začala psát, tak jsem tam ten dokonce holokaust vůbec neměla. Hana měla být původně kniha o zžívání dvou rozdílných žen, z níž teda ta mladší osiřela kvůli tyfové epidemii, která stala úplně na počátku té knihy, to byl ten prvotní nápad na tu knihu a potom tam byl ten příběh toho zžívání. Až teprve během rešerší, když jsem si četla o svém městě, o Valašském Meziříčí, tak jsem prostě zjistila, že i u nás byla židovská komunita, která během té války prostě zmizela. A to byl ten okamžik, kdy jsem se teda rozhodla, že to, co tu Hanu promění, bude tedy holokaust. A chtěla jsem tomu věnovat jen tu jednu jedinou poslední kapitolu, ale protože při tom psaní se vždycky se ta knižka nějakým způsobem vyvíjí, tak se mi to tam jakoby víc rozrostlo. Ale pořád to není to téma té knihy. Skutečně to není to téma té knihy. Nemám ráda, když se o tom mluví jako o knize o holokaustu. A velice mě zlobí, když ta kniha vychází v zahraničí a oni na obálku prsknou vždycky nějaký ten symbol, který na první dobrou dává vědět, tak tohle bude knižka o holokaustu. Uh-huh. Takže to je mě nesmírně zlobí. Ale teď k té vaší otázce. Já to chápu, protože to je ta fascinace tou hrůzou. Já, když jsem si dělala rešerše k Haně, tak jsem samozřejmě, protože naštěstí jsem nikdy nic takového nezažila, tak jsem se byla podívat o Osvětimi samozřejmě. A na internetu existuje obrovská spousta výpovědí přeživších holokaustu, kde lidé v několika hodinových záznamech hovoří o svém životě a samozřejmě i o tom, o těch koncentračních táborech. A já jsem to, abych to napsala co jakoby nejpravdivěji, tak jsem si několik těch svědectví chtěla poslechnout. Z toho jsem si i potom vybrala ty motivy, které jsem v té knize použila, takže ani vlastně ony nejsou smyšlené, protože nemá cenu si cokoliv vymýšlet, když to ti lidé skutečně tam zažili. A najednou jsem v určité fázi zjistila, že já už dávno nepotřebuju si jako poslouchat další ty svědectví, ale že jsem opravdu, dokonce jsem z toho už jako špatně spala, protože to byly hrozné osudy, ale já jsem to poslouchala pořád dál a dál a dál, protože to bylo opravdu, jak říkám, to je ta fascinace tou hrůzou, čeho je člověk jako schopen. A to byl ten okamžik, kdy jsem si říkala, teď už to musím utnout, to už jako prostě nikdy se k tomu nevrátím. A taky, že vím, že už nikdy tyhle knihy, co jste jmenoval, kromě Sofíny volby, teda kromě té Kateřiny, jsem ani nečetla nějaké Tatéry so Osvětimi a takové, to ani číst nechci. Já už prostě vím, že se k tomuhle tématu ani
sama vracet nechci, protože to je dost dlouho mi trvalo, než jsem to rozdýchala. Jasně, možná máte vy sami v sále nějakou záludnou otázku? Nějakou otázku třeba k románu Hana nebo nějakou vlastní jako zkušenost čtenářskou s tím románem, který tady kolegyně, dali bychom jí přednost. Tak já se možná podělím o tu čtenářskou zkušenost teda, ale no, když já teda jsem vždycky hrozně ráda, když se mi dostane do ruky nějaká kniha, o které vůbec nic nevím, protože si ji budu moct jako přečíst a prostě udělat si jako prostě si ji celou prožít bez nějakých očekávání, jo? To se mi vždycky prostě hrozně líbí. A takhle tak jsem to měla s Hanou. A já jsem právě si myslela, že to bude přesně taková kniha, o které jste teďka mluvila, že chcete napsat, protože tam byl ten krásný věneček na tom obalu a já jsem si říkala, to bude něco určitě optimistického, takové pěkné čtení. A potom to bylo přesně tak, jak jste řekla, že jsem několik dní nemohla vůbec spát. Ale na druhou stranu zase musím říct, že toho teda vůbec nelituju, protože když teďka jako jste o tom mluvila, tak jsem přemýšlela, kolik je takových jako pozitivních knih, které by mě nějak hodně ovlivnily, ale přitom byly optimistické, jo? A myslím, že to byly spíš ty dětské knihy, které teda si docela ráda čtu do dneška, ale jako myslím si, že prostě asi ty čtenáře asi hodně zajímají taková témata a že prostě to třeba optimisticky napsat nejde, takže jsem se jenom chtěla podělit do tuhle zkušenost. Jo, když jste to tak řekl, tak... Tak kolega ještě má otázku. Jenom než předáte mikrofon, tak ono je... Já taky raději, když čtu nějakou knihu, tak nečtu záložky. Jo? Nečtu si nikdy, o čem ta kniha je. Protože jsem zjistila, že vlastně buď to vyvolá nějaké falešné očekávání, nebo mě to vlastně o ten wow efekt připraví. Takže teď jsem dostala v Polsku knížku od pana Rankova, Matky, a myslela jsem si, že to prostě bude o mateřství, o vztahu jako dcera, matka. Takže teď jsem to otevřela večer před spaním a teď jsem zjistila, že to je o gulagu a pak jsem z toho nespala. Takže jako taky je lepší jako objevovat tu knihu vlastně bez nějakého očekávání. Tak to jsem rád, že jste teď o tom něco řekla, protože to se mi právě zase hodí k té otázce nebo k takové reflexi. Možná to bude odpovědi pro pana Maluru. V rámci toho seznamu knížek o tom holokaustu, mně to tak trošku přijde, že to z části té světové literatury začíná být takové jako velmi, to bude blbé slovo, teď když to takhle řeknu, ale pracovní název, že to je jako velmi populární téma, aby prostě ta knížka byla atraktivní, když se začne psát o tom holokaustu, protože to je ta nepředstavitelná hrůza a většinou ti pamětníci říkají do těch rozhovorů nebo i do těch knížek, které se pisují v rámci paměti, že to je vlastně nepopsatelný, že to jako nelze popsat. Když se o tom napíše příběh, tak to možná je přiblížení, ale nikdy tu hrůzu zprostředkovat nejde. Ale že i v té světové literatuře je ta fascinace tím holokaustem, ale vypadává právě z toho jakoby fascinace, nebo a možná ani to slovo nechci použít úplně, ale že tady máme tu druhou stranu toho zla, toho utrpení a vlastně toho pekla v rámci těch holokaustů. A to zatím jakoby ta světová literatura nějakým způsobem nereflektovala. Jo? Že zatím to vypadá, že to psaní o tom holokaustu může být dokonce jako programově něčím, co může být jako čtenářsky velmi atraktivní. Není to dobrý zase jako slovo, ale nenapadá mě teď nic lepší. Někdy mám podezření, že to je taková trošku jako riskantní sázka jako na prodejnost. Když toto téma toho gulagu, nebo jo, řekněme toho levého totalitárního prostě systému ideologického, je pořád jakoby na tom okraji. Jo. A to jsem rád, že jste zmínila toho Pavla Rankova, protože on tady bude letos na měsíci autorského čtení. Máte proto nějaké vysvětlení, že když je to ta fascinace hrůzou, že ta hrůza se víc orientuje na ten holokaust, ale už se prostě neřeší ta hrůza, která může být strašnější a strašidelnější
nebo nevím, to se nedá srovnávat samozřejmě, která byla, to je strašný, že jo, celý, ale že se míň píše o tom prostě gulagu, nebo jak jste to zmiňovala o té Severní Koreji, že jo, teď to trošku tak jako rozvířila ta Špitálníková tou svojí knížkou o té Severní Koreji. Jak si to vlastně vysvětlit, že ta světová literatura se teď jako obrací víc k tomu holokaustu a ty ostatní totalitární režimy a celé to zlo a peklo je tak někde prostě v pozadí? No tak samozřejmě ten gulag to byla taková, bych řekla, sovětská záležitost, že já si myslím, že oni to ve své literatuře taky mají docela jako zpracované, že těch na to téma je asi taky dost. Ale já musím říct, že už vůbec nechci takové knihy číst a už jakoby mám pocit, že to přece všichni víme. Jo, všichni to víme a mně stačí si na tohle téma přečíst možná jednu, dvě knížky, nemusím jich přečíst 12. Jo, nebo jo, pořád o tom číst o jednom a to samém dokola. A já si myslím, že já už jsem právě těch knížek takových těch tíživých napsala dost a vždycky jsem, nevím, proč mi z toho takové tíživé vyjde. Nikdy jsem to neměla v úmyslu napsat tak tíživě. Vždycky mi to z toho tak nějak jako vyleze. Tak opravdu jsem si říkala, že chci přispět k lepší náladě toho. Takže vynechám teď všechny gulagy, všechny koncentráky, všechny totalitní režimy a budu se snažit, aby tam nikdo neumřel. Ale jak říkám, nedokážu, nebo momentálně nemám jakoby téma, nedokážu na to přijít, jako, co je opravdu takové, aby to bylo... Samozřejmě, že dokázala bych napsat asi možná nějakou veselou knihu, ale nechci zase psát nějakou aristokratku. I když samozřejmě i takové knížky jsou zapotřebí, aby se člověk pobavil, jo? Ale to nemám na mysli. Chtěla bych napsat prostě laskavou knihu, která by lidi potěšila, ale zároveň měla smysl. No vy už jste totiž napsala jednu knížku pro děti, kterou, no možná víc, ale já jsem četl jenom jednu, kterou ilustrovala Galina Miklínová. A ta se mi strašně líbila. Jestli to taky není trošku ta možnost si jako odpočinout od té vážné a tíživé tematiky těch jako pros, takzvaně pro dospělé. Ano, já jsem ty dětské knihy napsala už 3, ale ty 2 ještě nevyšly. Takže další, kterou bude taky ilustrovat Galina Miklínová, vyjde na jaře. A ta další by teda taky měla vyjít na jaře. A to jsou knížky, které máte pravdu, že jsou... Já v těch dětských knížkách nemám zlo. A to je právě to je taková ta moje obrana, nebo takový ten můj protipol toho vážného psaní. No ale je to pro děti, já bych to chtěla, je to výzva prostě napsat to pro ty dospělé, tak to chci zkusit. Ale je možné, že to nikdy neudělám, protože, jak říkám zatím pořád, mám těch témat takových, jakoby, které vím, že budou neveselé, těch tam mám nachystaných asi 15. Těch bych mohla vystřihnout. Ale tohle... To je výzva, kterou jako opravdu nemůžu na to přijít. Tak máme poslední otázku, paní tady. Děkuju, já spíš jsem chtěla, tak jak tady slečna přede mnou, jakoby čtenářka. V každém případě bych chtěla poděkovat za všechny knihy, které jste napsala, protože všechny mám doma. A všichni se mi moc líbily, ať už začátku Slepou mapu přes Hanu a Hotýlek a Tiché ruky. Už teď nekupuju všechny knihy, protože už by se mi všechny doma nevešly, ale vaše kupuju teda. Děkuju. Protože vím, že tam ty příběhy těch obyčejných lidí jsou a tady toto mě baví. A já jsem se spíš chtěla zeptat, která kniha vás třeba nejvíc, jakoby, kterou vy máte třeba nejraději. Protože třeba já už si myslím asi, že Hanu možná že už ne, že byste měla plné zuby, ale že už možná oni asi mluví všichni. Ale třeba kterou vy jakoby máte nejraději? No, jako když, vím, jak to myslíte s tou Hanou, to je jako když máte takové to privilegované dítě. Jo? Jako, že, ale já vždycky říkám, ale opravdu si to myslím, že prostě ta Hana měla nachystanou tu půdu těmi předchozími knihami, že už prostě jsem měla ty svoje čtenáře a tím pádem už potom ta Hana měla ten prostor. Ale nedá se říct, že bych některou knihu měla prostě raději, nebo že by... Já mám na každou... Každá ta kniha je určitý kus mého života, a na každou
mám jiné vzpomínky, za jakých okolností vznikala. Spíš se na ně dívám takhle, než vlastně ve výsledku, jaký měli potom třeba ohlas. Takže nemám nějakou privilegovanou knihu. A teď mě ještě napadla otázka, se kterou tu hlavní hrdinkou byste se třeba nejvíce zkamarádila, která by vás tak jakože nejvíc oslovila, nebo takhle. No, já bych řekla, že taková nejsympatičtější z těch mých hrdinek je asi, nebo kdybych chtěla být někým takovým, a teď ale teda ne osudem, ale možná povahou, tak taková nejživota schopnější mi připadá ta Mira právě z Hany. Ale myslím si, že všichni čtenáři nejvíce nenávidí Anešku ze Slepé mapy, ale to je mi teda nejpodobnější. Takové propady. Můžu ještě poslední otázku, jak to vypadá s filmem, Hana? Jestli už víte nějaké blížší informace. S filmem? No, opět zažádal pan režisér Cízlar na fondu kinematografie o nějaký finanční příspěvek, na nějaký grant, a pokud ho dostaneme, nebo pokud film ten to dostane, tak se bude točit. No a pokud ne, tak nevím, jak to bude dál. No, tak stále doufáme, že ano, pan Cízlar do toho už vložil ohromnou energii, a já nevím, možná se zaznamenala, jestli dávala jsem na svůj Facebook, vytvořil web, který se jmenuje Film Hana, a tam jsou i ukázky z castingu, takže už tam má dokonce některé role i jakoby předobsazené. Má tam třeba mladou, nebo jakoby Miru by měla hrát vnučka režisera Formana, nebo je tam jako jedna z kandidátek, takže slečna Formanová, k ní mladý Trojan, takže jako má to tam tak jako velice pěkně naskládané, tak uvidíme, co z toho bude. Takže přátelé, náš čas vypršel, děkujeme mockrát, paní Alena Monštajnová, děkujeme. Já děkuji vám za hezké otázky a děkuji vám, že jste přišli i v tomhle hrozném horku a v tom počasí, a že jsem tady nebyla úplně sama a že jste se tak krásně ptali. A třeba zase za rok. Já myslím, že to už je fakt konec. Jo, to můžete, samozřejmě.